Můžeme tedy začít. Mé jméno je Andrea Kropáčová, pracuji ve sdružení CESnet jako člověk, který se zabývá bezpečností. Mimo jiné také tady zastávám pozici manažera kybernetické bezpečnosti a jako již tradičně vás budu provázet tímto tradičním seminářem o bezpečnosti, které pořádá sdružení CESnet. Pro ty z vás, kteří jste tady třeba poprvé nebo nemáte úplně povědomí, co CESnet je sdružení vysokých škol a Akademie věd České republiky, které provozuje a rozvíjí národní infrastrukturu pro vědu, výzkum a vzdělávání, zahrnující počítačovou síť, výpočetní gridy, datová úložiště, prostředí pro spolupráci a nabízející širokou škálu dalších služeb, kterými se samozřejmě napříč prolíná oblast bezpečnosti, která vlastně celé to prostředí dotváří, bdí nad ní a řeší bezpečnost jednotlivých aspektů provozu těchto služeb. Doufám, že se naposledy potkáváme v takovémto online režimu. Velmi se těšíme na to, až se budeme moci setkat osobně, protože ty osobní kontakty jsou na těchto akcích velice důležité a my si jich velice ceníme. Takže doufám, že si tady všichni můžeme k té covidové situaci přát především to, aby už to brzy skončilo, aby jsme opravdu v tom roce 2023 se mohli tradičně potkat v posluchárně číslo 256 na ČVUT a mohli jsme zase navázat na tu spolupráci, která byla v době předcovidové. Nicméně i tak doufáme, že se nám podařilo poskládat zajímavý program, který jednak zahrnuje určité trendy v oblasti bezpečnosti, ale také již tradičně vysypáváme, já tomu říkám, pokladničku našich dovedností, poznatků, zkušeností a také návodů pro oblast bezpečnosti. Věříme, že si v tom programu každý z posluchačů najde to svoje. Mám tady pár praktických věcí pro dnešní seminář. Dotazy, prosím vás, pokládejte buď prostřednictvím Zoomu, nebo také můžete pokládat dotazy prostřednictvím Slido hashtag BSS22. Ty dotazy budou vždy zodpovězené na konci každé prezentace, kdy bude, doufám, dostatečný prostor se tím zabývat. Většinu těch prezentací a také nahrávek tady z tohoto semináře dáme k dispozici, ale ne všechny. Myslím si, že to už je také takový náš tradiční postoj. Takže vás prosíme, abyste si nedělali pirátské nahrávky a respektovali náš přístup k tomu, jaké informace jsme ochotní potom takovýmto způsobem na webu zveřejnit a podpořili nás tady v této misi. Než dám slovo prvním přednášejícím, což je naše tradiční duo Radoslav Bodo a Jakub Urbanec, kteří nás provedou nejzajímavějšími problémy uplynulého období v oblasti bezpečnosti, tak mi dovolte, abych se krátce zastavila u toho nejaktuálnějšího světového dění. Myslím si, že se to u semináře o bezpečnosti tak nějak trochu očekává. A to je samozřejmě válečné dění na východní frontě na Ukrajině. Jako CESnet jako operátor dostává mnoho dotazů, jakým způsobem na tuto situaci reaguje v oblasti obrany sítě a obrany služeb, jestli jsme zavedli nějaké nové bezpečnostní opatření, jakým způsobem se tady s touhletou problematikou potýkáme. Takže takové velmi stručné zhodnocení, ten základ spočívající v pečlivém monitoringu a v nastavení automatické a poloautomatické obrany samozřejmě zůstává stejný, na tom se prakticky nic nemění. Samozřejmě jsme připraveni reagovat na nějaké nové trendy nebo nečekané události, z čehož vlastně automaticky plyne, že jsme především zvýšili jako kdyby dohled nad tou sítí, jsme více bdělí, více se zabýváme i ručním vyhodnocením toho, co v té síti vidíme. V oblasti například sběru a vyhodnocování bezpečnostních událostí jsme zvýšili prioritu některých událostí, což už mohli zaznamenat správci a bezpečáci v koncových sítích, protože tím zároveň reagujeme na doporučení, které vydal Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost. Věnujeme větší pozornost zranitelnostem. Ve vlastní síti také systematicky skenujeme vlastní adresové rozsahy a věnujeme pozornost každé události tohoto typu. Myslím si, že právě tohle to je takové hlavní poselství, které bychom si tady v téhleté komunitě měli říct a řídit se jim, protože si myslím, že to je věc, ve které každý
správce, každý bezpečák, ale ve finále také každý koncový uživatel může udělat pro vlastně to lepší zabezpečení a lepší dohled nad kyberprostorem a zároveň i zvýšit tu šanci, že se rychleji odhalí některé problémy, které se můžou z toho reálného světa do toho kyberprostoru přenést. To znamená, takové poselství k vám. Pečlivě, dělejte ještě pečlivěji a ještě důsledněji svoji práci, bděte, řešte bezpečnostní problémy, bezpečnostní zranitelnosti. Když si s něčím nebudete vědět, co snad je tady pro vás, jsme připraveni vám pomoci a věřím, že to společně zvládneme. Takže to je za mě na úvod všechno a já nyní předávám slovo našim prvním přednášejícím, což je dvojice Radoslav Bodo a Jakub Urbanec. Bodíku, je to vaše.